hovořila telefonicky nebo jsme si dopisovali, takže jsem se snažila přizpůsobit dnešní prezentaci tomu, jaké dotazy padaly. Zároveň rovnou připomínám, že tenhle ten dnešní webinář je nahráván, zejména pro kolegy, kteří se nemohli účastnit. Doufám, že s tím nikdo nebudete mít problém. My tenhle ten webinář děláme jako tým projektu Krajský akční plán, ale také ve spolupráci, a to ve velmi teda výborné spolupráci se sekretariátem regionální stáhlé konference Středočeského kraje. Zejména kolegyni Máncové tímto teda velmi děkuju za pomoc se vším a je to i z toho důvodu, že ta problematika, kterou my tady dneska budeme řešit, tak se vlastně dotýká dvou ministerstvech, Ministerstva pro místní rozvoj a Ministerstva školství. A popravdě řečeno, ty informace od nich chodí tak, jako se dynamicky proměňují, abych diplomaticky řekla, že jsem velmi ráda, že mám vlastně přímý kontakt na informace z Ministerstva pro místní rozvoj přes kolegy ze sekretariátu a my zase více dostáváme ty přímé informace z Ministerstva školství, protože si nejsem jistá, že ta dvě ministerstva si je takhle jako dobře mezi sebou vyměňují. Tak díky téhleté skvělé spolupráci doufám, že jsme všechny změny v nastavení čerpání v následujícím období stihli nějakým způsobem zaznamenat a také zapracovat do toho, co dneska budu říkat, protože, jak říkám, těch změn od podzimu, kdy tuhle problematiku řešíme, byla celá řada. Tak, teď ještě přijmeme naše paní vedoucí. Výborně, takže vítám i paní vedoucí Chobotovou, která bude případně korigovat některé věci, kdybych to neříkala úplně přesně. Tak já jsem teď jenom vysvětlovala, že se pohybujeme na pomocí dvou ministerstev a že ty informace se skutečně dynamicky proměňují, že jsme se snažili na to reagovat. Z tohoto důvodu také probíhá ten sběr pro vašich projektových záměrů teď v červnu. Já si velmi dobře uvědomuji, že to pro vás vůbec není jednoduché, že červen rozhodně není nějakým odpočinkovým měsícem, že sedíte u maturit a tak dále, že toho máte prostě více než dost. Ale ty informace a ta pravidla pro to čerpání se skutečně měnila tak velmi, že jsme museli prostě počkat do poslední chvíle, tak abychom měli alespoň minimální přesvědčení o tom, že nebudeme vás tím obtěžovat v následujících měsících po třetí, nebo po čtvrté, nebo po kolikáté vlastně už. Tak. To je takový úvod, teď jenom zásady. Prakticky všichni máte stlumený mikrofon, takže jste samozřejmě už zběhlí v konání takovýchhle akcí. Pokud máte dotaz, upřednostňuju, pište do chatu. Nicméně pokud je to něco složitějšího, naléhavějšího, samozřejmě se můžete přihlásit i tou ručičkou a já vám dám prostor a webinář je tedy nahrávám. Já se pokusím to trošku vysvětlit i v souvislostech, abyste věděli, že tenhle ten sběr těch projektových záměrů není nějaká naše zlovůle, ale že prostě takhle nějak to teď by mělo fungovat. My máme za úkol sesbírat veškeré investiční projekty všech středních škol a školských zařízení a vyrobit takový seznam, který se jmenuje Rámec pro investice pro čerpání z IROPu 2. Následně by měla být ohlášená alokace pro každý kraj. My v tuhle chvíli víme, že už to nebude ohlášených 350 až 400 milionů, jak jsme byli ubezpečováni na začátku tohoto roku, ale že to bude spíše 300 milionů korun. My máme potom jako krajský úřad povinnost zajistit takzvanou prioritizaci. My jako tým Krajského akčního plánu jsme a posílen o další lidi z našeho oddělení jsme vytvořili nějaký návrh kritérií, podle kterých ta prioritizace by měla proběhnout. Následně jsme je mohutně dlouho, ale velmi vstřícně, musím říct, ve velkém klidu, diskutovali v rámci pracovní skupiny vzdělávání. Protože skutečně reagovat na ty nové podmínky, na ta nová pravidla, která jsou velmi vágně zadaná a ještě se mění v průběhu, nebylo vůbec legrační. A samozřejmě také ta pravidla daná ministerstvem vypadají leckdy dobře na papíře, ale když jsme si pak jako konkrétně představili tu realizaci, tak to vyvolalo celou řadu jako otázek a zádrhelů.
Takže jsme tomu věnovali opravdu hodně času, opravdu hodně jednání a nakonec jsme vytvořili tedy nějaký postup pro prioritizaci a ta kritéria, podle kterých se bude vybírat tento postup a ta kritéria jsme následně nechali schválit Ministerstvem pro místní rozvoj, takže v tuto chvilku máme alespoň primární důvěru v to, že tento postup a ta kritéria jsou v souladu s tím, jak si to Ministerstvo pro místní rozvoj představuje a s tou metodikou a zároveň, že jsou i v souladu s tím, jak ten proces potom poběží. Výsledkem by měl být ten rámec pro investice, zkrátka takový seznam všech projektových záměrů, který bude mít takovou tlustou čáru na zhruba 130%, ne zhruba, na přesně 130% alokace. Je tedy velmi důležité v tuhletu chvíli se podívat na své projektové záměry a zvážit, jakým způsobem je postavit, jakým způsobem je upravit, tak, abyste měli co největší šanci dostat se tady do toho pomyslného top tenu. Následně, ale ještě tohle pořád neznamená, že už jste jak vyhráli, protože to 130% alokace je zvoleno proto, že následně v otevřeném řízení budou projekty vybírány dle vyhlášených výzev i ROP 2. Tento výběr už si zajistí hodnotitelé Ministerstva pro místní rozvoj, tak jak to znáte. Ale budou vybírat jenom mezi projekty, které jsou v tom top tenu našeho rámce. Ještě na začátku tohoto roku jsme byli ubezpečováni, že první výzvy z IROPu právě na investiční projekty střední školy a školských zařízení budou v červnu tohoto roku, tedy vlastně teď. Tak v červnu budou, ale spíš toho roku 2022. To je takový nejoptimističtější scénář, který jsme v tuto chvilku zaznamenali. Tak, na základě vašich dotazů pokusím se ještě některé věci upřesnit. Vy víte, že probíhal sběr těch vašich projektových záměrů už na podzim roku 2020. Tenhle ten seznam je vlastně pro nás takový indikativní. Sešlo se nám přes 200 projektových záměrů za více než 3,5 miliardy. Což samozřejmě teď zní úplně hrozně, když na předchozím slajdu bylo, že budeme mít dispozici 300 milionů. Na druhou stranu tento seznam obsahoval i projekty typu zbožná přání a určitě obsahoval celou řadu projektů, které měly buď přímo byly zaměřeny, anebo měly jako součást aktivity, které nebudou v rámci IROPu, v rámci těch výzev podporovány. Takže ona ta situace nebude tak strašná, jenom musíme teď ty projektové záměry upravit. Jak jsem říkala, od nového roku byla řada změn v nastavení těch pravidel. V jednu chvíli bylo naprosto jisté, že nebudou žádat školy typu, kdy zřizovatel je s SROčko. V tuto chvilku už víme, že SROčko žádat mohou. A takovýhle změn v uplynulých týdnech, nikoli v měsících, opravdu proběhla celá řada. Já, když jsem se dneska chystala na tenhle webinář, tak jsem se musela až jako smát, že mám ve svém počítači složky sběr projektů únor, březen, duben. A nakonec ani jednou ten sběr neproběhl, vůbec jsme to ani nerozeslali, protože jsme neustále čekali na ujasnění těchto pravidel. Tak jak říkám, doufám, že v tuhle chvíli už máme dost informací a že se už nebudou tak dynamicky proměňovat a že tohle skutečně je ten finální sběr. Velmi často se také ptáte na to, že někteří z vás byli vybráni radou kraje, ale to je, prosím, schválení na předfinancování, na vznik projektové dokumentace. Stavební projekty zejména mají tu projektovou dokumentaci velmi finančně a časově náročnou a bylo potřeba pružně reagovat. Nemohli jsme čekat na to, až budou všechna pravidla jasně daná a proto na to zafinancování té projektové dokumentace byly některé projekty schváleny. Ale prosím, to neznamená, že už můžete počítat s tím, že vaše projekty proběhnou, že budou zrealizovány. To skutečně pouze na projektovou dokumentaci. A platí to, co jsem říkala, že každý z těch projektových záměrů musí být v té naší tabulce, v tom rámci
což znamená, že musíte vyplnit i ten současný formulář, který je také mnohem širší, tak abychom byli vůbec schopni vyhodnotit vaše projektové záměry a vybrat ty nejlepší, které jsou nejvíce v souladu se strategií kraje. Tak, zůstává zachován princip toho, že bude probíhat aktualizace tohoto rámce každých 6 měsíců. Nicméně počítejte s tím, že alokace už může být vyčerpána. Je to proto, jak ukážu na dalším slajdu. Já jsem si tady dovolila pro vás, abyste se trošku i časově zorientovali, kdy co se na vás zase navalí, tak jsem si dovolila tady udělat takový pravděpodobný scénář. To znamená sběr projektových záměrů červen 2021, to je to, co teď děláme. My následně budeme muset z těch všech vašich projektových záměrů vytvořit tu jednu tabulku a administrativně ověřit, že naplňujete minimálně ta eliminační kritéria. Potom zasedne výběrová komise, která si bude muset všechny ty projektové záměry, vlastně ty stručné záměry přečíst, nastudovat a následně vybrat ty projekty tak, aby vznikla ta čára na 130% alokace. Ty projekty pod čárou v zásobníku budou zůstávat, hlavně proto, že IROP nakonec není jediný zdroj pro financování našich projektů. Ve chvíli, kdy vznikne čára, měl by tento rámec musí schválit pracovní skupina vzdělávání. To předpokládám, že proběhne někdy na začátku září. Uvidíme. Dále vlastně dle metodiky musí regionální stálá konference vzít tento rámec na vědomí. Tam se může metodika ještě změnit na to, že budou také schvalovat, ale to pro nás není až tak důležité. Důležité je to časové zařazení, že tedy tohle by mělo všechno proběhnout v září až říjnu a následně bychom ten hotový rámec tedy měli odevzdat. V tuhle tu chvíli ale je velmi pravděpodobné, že před těmi prvními výzvami, které by měly být za rok touto dobou, už neproběhne ta aktualizace, protože by se prostě ten proces vůbec nestihl a protože bychom vlastně tady tu celou práci si zase zmařili a začali zase od nuly. Zejména tu práci té výběrové komise, která to prostě nebude mít jednoduché. Takže opravdu v tuhle chvíli je velmi důležité, abyste co nejlépe zpracovali své projektové záměry do toho formuláře, který jsme rozeslali a přizpůsobili těm novým pravidlům. Jedna z velkých změn, která se udála v nastavení čerpání z IROPu, je, že vaše projekty se musí vejít do jedné z těch dvou aktivit, které jsou tady na tomhletom slajdu. To znamená, prioritně ty projekty musí být zaměřeny na buď podporu vybudování a vybavení odborných učeben středních škol a středních škol, které jsou zároveň i vyššími odbornými školami a centra odborné přípravy, ve vazbě na přírodní vědy, polytechnické vzdělávání, cizí jazyky, práce s digitálními technologiemi. Naposledy dnes ráno jsem měla hovor, jestli by se tam opravdu jako nevešel projekt na vybudování jídelny hotelové školy. Nevešel. Já s tím vůbec nic neudělám. Takhle ty výzvy budou a pokud bychom teď v rámci měli projekt zaměřený na něco jiného, tak by ty peníze vlastně z IROPu nemohly být čerpány. Druhý ten bod, který bude podporován, je budování vnitřní konektivity škol. Všechna ostatní témata, která původně byla, se přesunula do doplňkových. To znamená, projekty nemohou být na tato témata zaměřeny. Jedná se o nějaké doplňkové činnosti k těm dvěma tématům, které jsou v první polovině slajdu. Ať už se jedná o vybudování zázemí pro školní poradenské pracoviště nebo pro kabinety a tak dále a sportoviště. V tom původním podzimním seznamu projektů jsme měli celou řadu projektů zaměřených na různá vnitřní či venkovní sportoviště. Obávám se, že prostě to se nám vůbec tady do těch našich 300 milionů nevejde a každopádně to může být jenom jako doplněk něčeho, co je tady v těch prvních dvou bodech. Ten postup výběru je takový. Alokace těch v tuto chvilku ohlášených zhruba 300 milionů bude rozděleno do 4 skupin. My jsme se snažili skutečně vymyslet co nejspravedlivější systém, tak abychom jednali jako odbor školství, nikoliv odbor příspěvkových organizací.
A použijeme vlastně stejný, nebo používáme stejný klíč jako Ministerstvo pro místní rozvoj. Když rozděluje tu celkovou alokaci na kraje, tak to vlastně dělá dle poměru žáků. A my jsme se rozhodli v podobný klíč použít i pro rozdělení té naší alokace na 4 skupiny dle počtu žáků k 30.9.2020. Já na dalším slajdu ukážu konkrétní čísla, takový modelový příklad, jak by to mohlo vypadat. Ta alokace pro příspěvkové organizace bude ještě dále rozdělena na 2 části, mezi projekty vyžadující stavební povolení a na ostatní investiční projekty. K čemu jsme museli přistoupit je, že každá škola může podat pouze jeden projekt. Zase v tom podzimním sběru jsme měli od některých škol celou řadu projektů, tak toto prostě nemůžeme udělat. Vy sami musíte udělat už nějakou prioritizaci na úrovni své školy a zvolit, co je pro vás nejnaléhavější, nejdůležitější. Ale aby se nám nesešly projekty od Šumavy k Tatrám, tedy že někdo spojí 4 projekty do jednoho a vyčerpá tím prakticky alokaci, takové projekty tam ale také máme, tak jsme museli zvolit i tady to kritérium, nebo tady tu metodu omezení na minimální alokaci těch 5 milionů, protože se jedná o investiční projekty a protože to zase vychází z pravidel výzev IROP. Výzvy IROP budou mít také stanovenou minimální hodnotu projektu na 5 milionů. A maximální alokace je potom 55 milionů. Vaším velkým úkolem také je zvážit, jestli ten váš projektový záměr je v souladu se strategií kraje a jestli naplňuje alespoň jedno z těchto pěti bodů. To znamená, že se buď jedná o zázemí nebo vybavení pro výuku odborných profilových předmětů, že se jedná zázemí o vybavení pro zajištění učebních a individuálních praxí, že se jedná o učebny pro výuku cizích jazyků nebo IT, nebo že se jedná o výměnu doby vybavení ICT, budování sítí, datové rozvody, zajištění kyberbezpečnosti, a nebo že se jedná o komplexní projekt typu přístavba, rekonstrukce objektu. Ráda bych tady ještě zdůraznila, že to, že jsme omezili tu možnost na jeden projekt, skutečně neznamená, že poslepujete své nápady od Šumavy k Tatrám, ale že to skutečně bude nějaký projekt, který celkem logicky provazuje to, co obsahuje. Tady vidíte tu hrůzu. V případě, že alokace pro Středočeský kraj bude skutečně ve výši 300 milionů, tak já jsem tady, promiňte, tady mám chybu, chybí mi tam 3 nuly. 300 tisíc to už by bylo opravdu směšné, ale 300 milionů by bylo v tom případě rozděleno zhruba takto. Prosím, není to nějaké jako finální, nejsou to finální čísla, aby mě pak někdo nebral za slovo, ale pro soukromé subjekty bude k dispozici zhruba 36 milionů. Pro školy zřizované obcemi zhruba 19 milionů. Pro školy zřizované církví zhruba 20 milionů. A 258 milionů pak připadá na kraj. Je to tedy, jak jsem říkala, podle počtu žáků, je to prostě kritérium, které jsme vyhodnotili jako nejspravedlivější. Tak, tady ten slide je strašně maličkatý, za což se omlouvám. Nicméně tu tabulku máte v podkladech, které jste dostali. A tohle je tabulka, podle které všechna ta pravidla, která jsem říkala doteď, tak vlastně jsou nějakým způsobem eliminační, abychom vůbec vyseparovali projekty, které mají šanci projít IROPem. Tahle tabulka bude sloužit pro vyhodnocování v rámci krajského úřadu, v rámci výběrové komise, kterou pracovní skupina vzdělávání jmenuje. První, co budeme ověřovat, jestli váš projekt je v souladu se strategií MŠMT. Pochopitelně to eliminační kritérium, projekty, které se nevejdou do kategorií cizí jazyky, přírodní vědy, polytechnické vzdělávání nebo práce s digitálními technologiemi, prostě neprojdou. Druhé kritérium, velmi důležité, zůstává nám z předchozího období, a to je bezbariérovost. Takže zase je potřeba popsat, zda už jste bezbariérovost řešili toho prostoru, na který žádáte tu investici, a nebo jestli tedy bezbariérovost bude součástí projektu. Další eliminační kritérium je soulad se strategií vaší školy.
se školním akčním plánem. Tady v tom formuláři je textové okénko, je potřeba konkrétně napsat, na které opatření z vašeho ŠAPu reagujete. A konečně nastává souhlas se strategií kraje. Vidíte, že tam je nějakých 7 kritérií. Pokud se vejdete do více těch kritérií, označte jich více, body se tady sčítají, takže je určitě tady ta možnost vlastně body nazbírat. No a nejvíc bodů zcela pochopitelně je možné nazbírat za takzvanou připravenost. Takže vidíte, že pro projekty, které nevyžadují stavební povolení, je vlastně nejvyšší metou mít už průzkum trhu, technickou specifikaci, projektovou studii a tak dále. Zatímco pro projekty, které vyžadují stavební povolení, je tou metou mít to vydané stavební povolení. Tak, teď udělám malinkou pauzu, přečtu si, co tady máme v chatu. Jak mohu zadat do tabulky, že máme souhlas se strategií MŠMT ve všech bodech? Za to nezbíráte body, takže vlastně není důležité tam zadat co nejvíc. Stačí, když jste v souladu aspoň s jedním. Tabulka v oblasti souladu se ŠAP není funkční, nelze zapsat ani vybrat možnost. No tam je potřeba především popsat ten soulad. Tak doufám, že tahle možnost tam je. Jinak za technické problémy s tabulkou se omlouváme, my jsme se snažili co nejvíc vám ji vlastně jako zjednodušit, s čím jsme to možná asi spíš zesložitili. Tak, platí, že stavební povolení musí být ke květnu 2021, jak je uvedeno v tabulce? Nikoliv. Tady zejména u těch projektů, u kterých víme, že už se investuje do přípravy té projektové dokumentace a do získání stavebního povolení, tak tady uděláme výjimku tak, aby se skutečně ty projekty, které jsou zaměřeny na stavby a stavební činnost, do tabulky dostaly. Protože na ta ostatní témata, na vybavení učeben a tak dále, ještě možno v rámci kraje i v rámci republiky čerpat z jiných zdrojů, ale na ty stavební projekty už jinde zdroje budeme hledat velmi těžko. Nelze bohužel vůbec nic do této oblasti zapsat, tak já se na to podívám a uvidíme, kde nastala v tabulce chyba. Tak, krátké shrnutí, než vám dám slovo ještě na další dotazy. Takže v tuto chvilku pracovní skupina vzdělávání jmenuje tu výběrovou komisi. Eliminační kritérie a seznam dle bodového zisku v tuto chvilku jsem vás s ním seznámila. V případě rovnosti bude ještě doplňkové kritérium nákladovost na žáka. Je to z toho důvodu, že se obáváme, že prostě nelze nastavit taková kritéria, aby ten rozdíl mezi těmi projekty byl skutečně takový, že budeme mít na první dobrou ten takzvaný top ten. Proto tam máme ještě tohle doplňkové kritérium, abychom se měli pak čeho chytit, až budeme muset volit. Ono se také může stát, to je přesně to, co, jak jsem říkala, že na papíře ta pravidla vypadají jednoduše, ale pak v praxi, když si to člověk zkusí a my jsme si to skutečně modelovali, tak to není tak jednoduché. Tak my musíme tu tlustou čáru udělat přesně na 130% alokace, přesně. To znamená, že se může stát, že poslední projekt nebo poslední dva pak budou vyzváni ke snížení nákladů. Nebo naopak do top tenu se pak dostane nějaký malý 5-milionový projekt prostě proto, abychom se na těch 130% konkrétně dostali. Tak, po oznámení přesné alokace tedy vznikne ta tlustá čára. Seznam těch projektových záměrů schválí pracovní skupina vzdělávání, předloží regionální stálé konferenci. My ho samozřejmě vyvěsíme, potom ten seznam na našich stránkách. Celou dobu říkám, že pravidla se dynamicky proměňují, že se snažíme na to reagovat, ale v tuto chvilku nemáme jistotu, že se ještě nepromění. Operační program není schválen, zaměření výzev a konkrétní podoba výzev v tuto chvilku vůbec není známa. Takže naše idealistická představa je, že tohle je skutečně poslední sběr, že proběhne následně všechny proběhnou ty kroky, o kterých jsem mluvila. A tím budeme mít rámec pro čerpání na dalších 7 let v zásadě hotový, ale
Samozřejmě se může stát, že se ještě z těch dvou ministerstev dozvíme nějaké zásadní změny. Na poslední změny přišly včera. Naštěstí jsou to spíš změny v terminologii než v pravidlech. Takže jsme nemuseli nic předělávat do dneška, ale zkrátka a dobře, může se stát, že ještě vzniknou nějaké úpravy. Tak. A v tuhletu chvilku dávám prostor vám na vaše dotazy. Prosím, hlašte se těmi ručičkami, abychom vás nepřeskočili nebo by neznikl nějaký zmatek. Jenom já bych si dovolila, když ještě někdo se... paní Hrabánková Radka se ještě ptala, co napsat do tabulky naplňování indikátorů. Ano, já se na to dívám, abych odpověděla velmi konkrétně. Tam v tabulce jsou vlastně dvě políčka, to je zrovna změna, která přišla poměrně nedávno, takže naplňování indikátorů, tam potom máte dva ty indikátory. První je kapacita učeben nových nebo modernizovaných vzdělávacích zařízení, takže tam napíšete konkrétní číslo. A druhý je počet podpořených škol či vzdělávacích zařízení, takže tam pravděpodobně bude jednička. Neumím si představit jiný scénář. Doufám, že jsem na otázku odpověděla. Tak, pan Treml se hlásí. Máte slovo, pane Tremle. Dobrý den, já bych chtěl poprosit, já když tu tabulku otevřu, jestli to ta tabulka příloha číslo, jenom čo je tam, tak mi nefungují vůbec ty rozevírací seznamy. Zde to poslat ještě jednou tu tabulku? My jsme už posílali aktualizaci, kde jsme tenhle problém, protože první z vás, kteří aktivně začali vyplňovat, tak nás na tenhle problém upozornili, takže jsme vlastně už posílali aktualizaci téhleté tabulky. Mělo by to přes portál. Přes portál. Přes portál a tím, kteří nejsou příspěvkovými organizacemi, jsme to posílali e-mailem. Tak jo, děkuji. Děkuji, já si dostáhnu aktuální, díky. Teď je tady otázka od paní Brožové, jestli se jedná pouze o výstavbu nových odborných učeben nebo může jít i o modernizaci. Samozřejmě může jít i o modernizaci, ano. Termín pro podání tabulky není rozhodující, ale za kolegyně nás opravdu čeká z těch všech projektových záměrů udělat jednu tabulku. A předpokládám, že tam stejně jako v minulém období, tam prostě budou věci chybně nebo tam budou věci chybět přímo. Na to velmi apeluji, skutečně vyplňte všechna ta políčka. Vím, že to je prostě protivný, že to není jako úplně jednoduchý, ale my bez toho nejsme schopni udělat ten výběr. A kdo nebude mít prostě korektně vyplněná všechna políčka té tabulky, tak budeme se muset doptávat, budeme muset doplňovat. Takže za kolegyni, která se tady dneska účastní a věřím, že teď mohutně přikivuje, byť není vidět, tak moc prosím, abyste to nenechávali až úplně na 36. všichni. Tak, ještě někdo nějakou otázku? Pan Senmihorský, máte slovo. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat ještě na pár dotazů. U toho zahájení realizace projektu, tam se myslí zahájení třeba už i administrativní části, jako třeba výběrka na dodavatele, nebo vyloženě třeba stavební už jakoby práce? Tam se myslí skutečné zahájení toho projektu, to znamená ta příprava na získání stavebního povolení a tak dále, tu bych do toho nepočítala. Skutečně bych tady, jako kdy předpokládáte, že ten projekt začne. Nicméně tohle zrovna je jenom informace, kterou to ministerstvo jako požaduje, ale v rámci toho výběru vás to nějak neznevýhodní ani neupřednostní. Tak, další dotaz máte? Ještě jsem se chtěl zeptat, ta alokace nebo ty maximálně minimální rozpočty, to se počítá na vlastně vaší jakoby dotaci, to znamená, není to včetně spolufinancování, předpokládám. A pak ještě doplňující dotaz, jestli už je nastavený, kolik bude spolufinancování pro soukromí subjekty v rámci nového IROPu. Tak na první otázku, je to prostě finální rozpočet toho projektu, to znamená včetně spolufinancování, včetně DPH, včetně všeho. Je to prostě 55 milionů. A
co se týká spolufinancování, já si tento dotaz poznamenám a odpověď vám pošlu, protože to z hlavy prostě nevím. Ale určitě už ta míra spolufinancování oznámena byla. Jenom já si to, promiňte, nepamatuju. Jo, děkuju. Možná jsem si to mohl taky sám někde dohledat. Takže tomu chápu, rozumím správně, že těch 55 milionů opravdu strop, včetně teda našeho podílu a prostě, to je prostě celkový rozpočet projektu, včetně všeho svakům práce. Mhm. Jo. Ano, je to tak. Tak jo, děkuju, to bylo všechno za mě. Tak, nikdo se nehlásí. Samozřejmě, pokud předpokládám, že při vyplňování té tabulky vás ještě nějaké otázky napadnou, tak jak se to děje vašim kolegům. Takže prosím, otázky, své dotazy směřujte na tuto adresu, já na ně odpovídám do druhého dne, tak abych vás nezdržovala. Prosím, nevolejte mi, je vás strašně moc. I proto jsme vlastně udělali tyhle ty webináře, jednak abychom vám to zjednodušili a abychom to taky zjednodušili nám. Takže moc prosím, nevolejte mi, napište e-mail a já vám odpovím. V případě, že by to bylo něco hodně složitého, tak vám klidně i zavolám, ale v tuhle tu chvilku nejsem schopná zodpovídat všechny vaše telefonické dotazy. Tak, ještě nechávám poslední možnost se na něco zeptat. Pokud ne, tak to nebudu zbytečně prodlužovat. Jsem ráda, že jsme to krásně takhle stihli rychle, že vás můžu propustit za vašimi povinnostmi. Moc děkuju všem za účast. Věřím, že to zjednoduší vám i nám tu cestu k tomu, abychom z IROPu úspěšně čerpali. Držím vám všem palce a těším se někdy na viděnou.